Koukejte na tuhle tu díru, jo. Nikdy tady není den. Chodí tady lidi, ze kterých mám noční můry, nechtě bejt, než je na mě. Máte tady kosmetiku na ulici? No prostě je to fakt divný místo. Každopádně, hele, náš úkol je jednoduchý. My musíme lidem opravovat počítače a za to nám zaplatí. Je to velmi jednoduchý princip. Teda ten týpek chce originální operační systém, přetaktovat počítač a nainstalovat nějaký program. Tak jo, nabutujeme to. Jo, ale nějak nám nedal vědět, jaký má heslo. Boží. Kam jsem si koupil nějakou flešku, proč tam je tohle? Ono to nejde zavřít. Ne. Jak to celý vypnu? Oh, co to má být? Hej, co jsi mi to prodal, kámo? Jo, taky mimochodem nám tady začínají přicházet účty. Někdo mi ukradl počítač, takže musíme zaplatit $400 a máme tady účet za elektřinu, takže jsme zase skoro bez peněz. Jo, sakra, já se ty počítače budu brát takhle dozadu, ať mi to nikdo nekrade. Každopádně s touhle fleškou nemůžeme pracovat, co s tím mám dělat? Hele, je tady Wikipedie, tak si můžeme něco přečíst o tom viru. O, nový zákazník, dobrý den, jasně. Beze slova mi tady odevzdal počítač, až tady pryč. Kámo, můžu nějak zavřít? Já bych rád zavřel můj obchod permanentně, protože kámo, já nechci, ať mi tady něco lidi kradou. Podívejte, tohle je moje security, jo, tohle je moje bezpečnost. Já nevím, já se nedivím, že mi tady lidi kradou. Oh, nevím, jak se to stalo, ale ten virus prostě zmizel, OK. Takže heslo je Hot Girl Bummer. Mhm, pecka, oh, dobrý den. Nice, konečně doma. Ježiš, kámo, zase tady ten vir. To je takový cancer. Zavřít. OK, jdeme zkusit odinstalovat rovnou viry. Jo, teď mi tak nějak došlo, že ten problém nebyl v té flešce. Já nemám ten vir na flešce, ten vir je v tom počítači. Ha, nula virusu. OK, možná je to na té flešce. No, kámo, mě se tady ty zakázky kupí, já potřebuju někoho zaměstnat, ale nemáme na to ještě prachy. Tak, máme aktivovaný Windowsy, to by bylo. Tak jo, takhle to ten týpek chce přetaktovat a máme na to šanci 49%, což je tady pěkně mizerný. To jsem zvědavý, jestli se povede. Nepovedlo. Co se stane? Schoří ten počítač? Za $20 to musíme zkusit znova. Je to gamble, kámo, já Gamble. Easy, přetaktováno, už se to nikdy nemůže rozbít. No a dobrý, máme hotovou zakázku, tak jdeme to zabalit. $300, jdeme to rychle odníst na poštu a jdeme dělat na další, kámo, protože musíme jasnit, co tady děláš, kámo, nejdeš mi tam krás, doufám, že ne. Tady máte balíček. Tak další zakázka, počítač mu nefunguje, vyřeš to, kámo, co, jasně, to je ten procesor, kámo, jsem čaroděj. ZMD, já tady mám i5, to asi nechceš to samý, viď? Nevadí, máme zkusit spravit procesor, máme tady na to magický zařízení. Kámo, ty hajzle, co jsi tady dělal, kámo? On byl u mě vevnitř, ale vypadá, že si nic nevzal? Počkej, vážně? Jeden počítač, druhý počítač, no tak asi v pohodě. Aha, takže procesorem to nebylo, sakra. Tak dobrý, byl to pevný disk, už ho opravuju. Tak, máme to zpátky v počítači, co tam nefunguje dál. Je to všechno, kámo, nebo nám se to už teďko jako rozběhne normálně? Black screen? Co to sakra bylo? Takže to jsou rozbitý ramky, dobrý. Jasně, všechno spravím. Jsou tam vůbec ramky, jo, dobrý. A víte co, opravíme a mezi tím objednáme nový, tady 20 giga. Myslím, že od každého hardwareu by bylo dobrý mít jedno, aby jsme to mohli prostě časem měnit, že jo? Okay, ne, ty stojí $900 tyhle ty. Ježiš, to se zbláznil. Prosím, řekni mi, že teď už to poběží normálně, že tam není nic dalšího rozbitýho, kámo. Juhu, doufám teda. Krásný, ani to nemá zaheslovaný. Uložený .jpg. Obrázek .jpg, kámo. Já přemýšlím, chce se mi to rozkodovávat? Ne, nemáme čas, máme moc objednávek, kámo, jo. Nebudem se s tím bezbabrat. Budem $300 za tuhle práci. Hej, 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 kámo, počkej, nemám baseballku. Neukradl mi baseballku, že ne, tady. Já tě viděl. Co jsi mi vzal, kámo? To je vždycky tenhle bastard. Mě jako nic z toho obchodu nezmizelo, jo, ale ještě máme další objednávku, by the way. Já nevím, má na hlavě kuklu, je, u mě není vítaný, jo. Tak, let's go, makáme. Nevím, která objednávka tady byla dřív, to je, kámo, slepice nebo vejce, co máš ty za problém? Chci hrát Past of Us 2. Rozběhneš to na mém počítači. OK, tak se pojďme prvně podívat, jako co je s ním za problém. Jasně, tak to vypadá jako zdroj, že jo, když se to ani nezapne. Tak, aha, 250 W, jako já nejsem expert, ale myslím si, že z 50W si na Last of Us 2, sorry, Past of Us 2, jako asi neškrtneš. Máme další, jo? Další počítač, kámo, a oni, jak to tedy rychle stíhají? No tak všechno to dáváme do fronty, no, jakože, holy moly, nevím, jak to mám stíhat teďko všechno, tyjo, tady opravovat, zbláznili úplně, hele, jdeme objednávat od Amazonu něco, a problém je, že za chvilku budeme muset jít spát, takže koupíme zdroj, tyjo, tak kolik já mám $1300, zkusíme mu, hele, tady 550, jo, tak, co tam má za grafiku, já si nejsem jistý, jakou on bude potřebovat. 6 GB, CPUčko 1,9 GHz, RAMka jenom 6. OK. Ale můžeme si koupit mimochodem vyhazovače za $700, opraváře za 1500 a prodavače za 750. Takže kámo, aspoň víme, na co šetřit teďko. To už jako další? Holy moly. No počkej, jako já bych byl rád, nemůžeme ten obchod zavřít, já jsem vystresovaný. Já nepřijímám další objednávky. O můj bože, já se zblázním. OK, má tam kterou mě toho ještě blue
screen, což si pamatuju dobře, je pevný disk. Tak, objednal jsem nějaký komponenty, už je to na cestě. Hele, já můžu recyklovat a dostávám za to 10 dolarů. To je dobrý, kámo. Ty vole, kež bych tady taky dostával za recyklování 10 dolarů. Tak, hele, nový zdroj, takže tenhle ten starý můžeme, já ho potom prodám, ale ještě ho nemáme naceněný. Tak a koupil jsem mu i nový procesor a tady máš pevný disk. Tak, schválně, jestli už to teďko konečně rozběhneme. Vypadá to, že jo, tak tam pleskneme flešku a jdeme otestovat, co za hry to rozjede. Nikdo mi nedává slo na Windowsy, kámo. Nikdo. Prostě, jak si trhněte, co tam máš ze slo. Ty blbečku. Skvělý heslo, to je jak má hesla na základce, kámo. Tak, benchmark. Začneme benchmark. O, ježiš, on tady má viry. Ach jo. Tak, antivirus nainstalujeme. Ježiši Kriste. Mé skóre je 4500 pade. No a já bych teďko potřeboval zjistit tady někde na internetu, kolik potřebujeme na Pastovas. 4500 pade mám. OK. Pastovas 2 potřebujeme 7000. To se zbláznil, kámo. Opravdu? Fakt to myslíš vážně, ty vole, já mu do toho počítače budu muset zainvestovat teda solidní prachy, kámo. Virusů odstraněných 0? Vážně? Takže ty viry jsou z mojí flešky, nebo jako, jak to kurňa funguje? Ne, ty viry tam pořád jsou, kámo, můžeš mi to vysvětlit. Takže já ho musím sformátovat, ten počítač. Holy moly, OK. Takže já musím restartovat a držet Bčko, prej. Super. Sformátovat a nainstalovat. OK. Boom. Wow, OK, cool. Takže teď se to formátuje a nainstalovalo se znova disk. OK, to si, jestli to bude jako v mém dětství, tak si počkáme tak 3 dny, kámo. Já budu zatím prodávat krabice, ty vole. A boom. No a asi bych měl teda objednat nějaký ještě lepší počítač, ty. Já jsem nečekal, jakože to bude takovýhle brutus. Co když mu dám do toho počítače? Jo, nedám mu tam nic, když tohle bude trvat, kámo. Mimochodem, já jsem se ani toho nevšiml. Já tady mám spoustu věcí, které můžu upgrade. Jako to třeba, že rychleji opravuju součástky a tak podobně. Víte, co mě docela zajímá, je, jestli, co když já to jako, když to nedokončím, tak jestli za to furt něco dostanu. Minus 20, no tak to ani náhodou, kámo. Tak to ti tam, kámo, to rozběhnu, i kdybych se měl zbláznit. Co když mu tam dáme druhý hard disk, kámo? Já nevím, jakým způsobem to počítá, jo, ten výkon, ale já mu tam zkusit na druhý hard disk, třeba to najednou rozběhne. Třeba nemám prachy na to, bo ten počítač udělat reálně dobrý. OK, co je tady další problém, teda, co tady máme, počkej, tohle nechci. Tak kámo, tenhle týpek má takových požadavků, děláš si srandu. To je doslova všechno, co můžete kdy dělat, tak to tady na tomhle počítači mám udělat. Je tady něco jednoduššího, chci pevný disk, chci vyčištěný počítač, přetaktovat, nemám originální. OK, tenhle ten docela vypadá, že půjde. Jaký máme výkon teďko? 5550. Kámo, to nám přidalo tisícovku. OK, to není špatný, takže když bychom si mohli pořídit lepší grafiku, já se tady nechám jako takový rozpracovaný projekt, jo. Tak tenhle týpek chce pevný disk, takže mu tam dát ten z toho druhý počítače, ten nemusíme aspoň kupovat, jo. Dáme jedno klíč. Čištění. Jeho heslo je kyberzima. Zajímavé. Hele, doujové, nice. Tak a tohle vypadá jako jednoduchá práce docela upřímně. To se mi líbí. Tak 64% šance, prosím, RNG bohové. Bam! Let's go. A to je takový jamísky, ty volou toho generování těch produktových klíčů. Tak, skvělý. Myslím si, že tady tím máme vyřešený všechno. Máme pevný disk, máme vyčištěný počítač, máme přetaktovaný, operační systém je originální. Boom, nádhera. Tak, konečně máme něco vyhotovenýho, máme taky nějaký prachy, kurně, dneska je úplně do mínusu. 839? Wow, kámo, já jsem bohatý. Teď doufám, že jsem na nic nezapomněl, že mi tady teďko neskočí nějaký průšvih, jo, ale let's go. Takže máme 1500, jak už jsme dostali recenzi. OK, pozitivní, ale 39 hvězdiček. No, tak to není úplně optimální, ale it is what it is. Co tady mám u toho dalšího? Počítač se nezapíná, OK, to bychom mohli zvládnout. Já přemýšlím, že teďko, já za ty prachy, ty jo. Nevím, koho bude nejlepší pořídit. Já bych fakt chtěl toho opraváře, jenže ty jo, na to asi nemáme úplně prachy, no. Zkusíme mu prostě jenom spravit počítač, to by nemuselo být zase tak těžký. Jsem unavený. OK, dobře, to chápu. Prej mě lidi můžou okrást, když to. Ne, on je tady další, kámo, děláš si srandu. Já za den zvládnu jednu objednávku a přijdou mi 3 další, ty jo. Nevadí, zítra budeme makat 3x tolik a ty chceš peníze, že? Je ti tady pohodlně, já docela vlastně, jo, je to asi nejpohodlnější místo v celém tady tom světě šíleným. Oh, jdeme do práce, kámo, musíme haslit, aby jsme mohli automatizovat celý náš business. Ale až se to povede, tak to bude prostě jednoduše krásný, protože jsem tady měl otevřeno. Neukradl mi nikdo nic, že ne. Tak, samozřejmě, aby toho nebylo málo, tak tady máme další počítač. Což tady bylo za error? Já už to ani nepamatuju. Jasně, blue screen, to je pevný disk. Ty vole, on to má SSDčko, holy. No počkej, takže teďko myslím, že bude docela dobrý začít investovat třeba do toho, že budeme opravovat rychleji, OK? Tak, špatný sektor 75, a ty vole, to je docela znát, ta rychlost je opravy dobrý. Tak, SSDčko opravený, co dál? What the f-
Tak, tohle nevypadalo vůbec fresh, co to sakra. Jo, to bude grafická karta, OK. Má teda fakt mizernou grafickou kartu, takže přemýšlím, jestli mu prostě jednoduše nekoupit novou, by to bylo možná snad jednodušší. Jo, objednal jsem mu novou a tuhle tu si můžeme nechat. Já mám pocit, že vám se to vyplatí vždycky koupit nový a opravit to, protože z toho máte mnohem víc peněz. Tak, jak si svoji objednávku, díky, díky. Tak, počítač se mu zapíná, není tady co řešit, OK, ten obrázek je mega creepy, kámo. Všechno hotový, $600 za tohle, kámo. Pohoda, a ještě mi zbyla nová grafická karta. Tak, nice, prašule do plusu. A vůbec nezastavujeme, co tady máme dál. Počítač najednou přestal fungovat. OK, to zní jako docela pohodový questík. Čum, tak bude mít rozbitý absolutně všechno. OK, tohle je, jasně, to je procesor. Ten bychom možná i mohli být schopni vyměnit. Co on tady má? 29 GHz i7. Ty kráso, na to můžeme vydělat hodně, actually. i7, 29 GHz, $500. OK, objednáme. Kámo, já jedu jak stroj, úplně všechno opravuju. Tak, nový procák, co dál nám nefunguje? To je ramka. Mimochodem, neučte se, prosím vás, pady, to je základní deska. Neučte se, prosím vás, podle tohohle opravovat počítače, jo. Není zrovna moc věrný. Tak, procák se dáme sem do sbírky. Tak, spravíme to a je to X47 Deluxe. Kolik to stojí, kdybych to chtěl koupit? Je $115, to je skoro zadarmo. OK, to objednáme. OK, počítač funguje, nic víc dalšího vědět nepotřebujeme. Až tady budu mít těch objednávek míň, kámo, tak jako možná začnu přemýšlet nad něčím dalším. Hej, šéfis. Jako já tady nemám nic, co by mohl krást, ale stejně ho radši vypnu. Já nevím, pochybuji, že si chtěl nechat být jako opravit počítač, jo. Dobrý, $750 do plusu. A začíná se tady hezky kumulovat všechen, kámo, hardware, který se těším, až budu prodávat. Hele, tak jako co kdybychom jako první si pořídili vyhazovače nebo prodavače? Koupíme byte, kámo, nádhera. Koupíme si prodavače. Prostě se tady objevil. O, dobrý den, slečno. OK, vy jste perfektní. Takže já ti rovnou dám nějaký věci, co prodat, OK? Ale tohle věc, takhle, čekaj, natočíme to, ať to vypadá hezky. A já tady mám někde tuhle tu pistoli. Tak, set selling price, 500 impossible, 300 impossible, 100 standard, 120 drahý, 110 standard, budíš. Nebudem to moc overthinkovat, jo. A neboj se používat tu baseballku, holka, jo. Já vím, že to je tvůj první den v práci, ale možná ji budeš potřebovat. Tak, necháme to všechno na standardní ceně. A to může být náš jako takový pasivní, aktivní příjem, jestli se chápem. Tak, 270 za tenhle ten procesor. Doufám, že se to bude prodávat, jo, tak ano, tady dáme grafickou kartu hezky, 350 základovka, tak procák necháme cheap, protože je to velká částka, takže když ho někdo koupí, kámo, a kámo, actually budu vděčnej. No a hele, ty věci je skvělý, že i když bychom je neprodali, tak je stále můžeme používat pro opravu těch počítačů. Tak super, všechno je připravený a jo, já můžu jít v klidu opravovat další počítače, doufám teda, že někdo reálně sem přijde. Já, kámo, když vidím toho týpka s tou kuklou venku, já už jako preventivně, já mám pocit, že tady na to není, za to není žádný trestání, když jako já ho majznu prostě baseballkou, takže to budu prostě dělat preventivně jen tak jako, protože můžu. No a jdeme na další job, prý potřebujeme nějaký aktualizace, přetaktovat a nemá originální systém, to asi docela zvládnem. Jo, a to, že mu nefunguje ty krásu pevný disk už se nezmínil, no banger. Dvouterovej, no dobře, dobře. Máme dvě recenze nový, máme dobrý hodnocení, 43, let's go. OK, grafická karta mu taky nefunguje, banger. Jako já tady mám nějakou z jiného počítače, jo, ale není to úplně ta sama, je to dost slabší, takže to radši dělat nebudu. Musím říct, že prodavačka se mi zatím asi nějak moc nevyplatila, jako zatím mám 0 zákazníků. Já musím ten obchod nejdřív nějak otevřít, doufám, že ne, tyjo. Heslo KVRTY, nejbezpečnější heslo na světě doslova. Tak, hello, já jsem tvoje tapeta, ty krása, to mě opět vrací v čase, počkej. Co se tady vidím? Ej, ty jsi ho nemohla zastavit? Kámo, bráško, kámo. Mi vzal prostě počítač. Ježíš, jak to mám teďko odníst v obojí, ach jo. Já nutně potřebuju sekuriťák a tohle je neúnosný. A jo, mezi tím se mi tady krásně rozmnožilo tohle, no takže to musíme prostě rovnou, jasně, rovnou celý přeformátovat. Tak, co tady hledáš, pane? Chceš si něco koupit? Doufám, že tyhle nejsou rozbitý, to si píš, že ne, kámo. Úplně nejlepší hardware ve městě. Co jsi si koupil? On si něco koupil. Co jsi koupil? Počkej, co mi zmizelo? Nic nezmizelo. Co jsi prodal, kámo? Ho? Jako mám pocit, že mi nějaký peníze přibyly, ale vůbec nevím za co. Já jsem zmatený. Každopádně se nestěžuju, hej, prašu, dobrý. Kámo, on nemá updatovanýho nic a já to musím dělat jedno po druhém. Oh, můj bože, nejde nějak updatovat všechno, prosím. Já jsem strašně rád, že jsem nešel dělat tu školu, na kterou jsem studoval, protože, o můj bože, můžu vám pomoci? Pojďme se podívat, jak jsou na tom ceny. No, tady moje slečna vás obslouží. Koupíš si něco? Plus 247, let's go! Business booming, kámo! Woo!
za chvilku si budeme moc pořídit vyhazovače a možná i opraváře, na to se popravdě těším nejvíc. Spoustu věcí nebudu pak muset dělat sám. Tak tenhle to chce přetaktovat tak, že na to je jenom 49% šance, no tak to je banger. Nepovedlo se, super. Musíme zaplatit 20 babijášů, za to bychom to zkusili znova. No i povedlo se, já ho vidím. Dobrý, to byla výchovna. Tak dobrý, tenhle počítač vyřešený, kámo, já už potřebuji. On tam má spoustu souborů, které jsou zakódovaný a já mám zase, jsem bospalé, ježišmarjo. Běž se taky vyspat, dneska jsi udělala dobrou práci, jo. Tady máš koště, můžeš to tady zamíst, tak pak běž domů se vyspat. Zaslouží si to, je to hodná holka. Myslím, že jsem mi představovala, že se jmenuje Miluše, takže díky Miluše. Jsi frajer. Já se z téhle díry jednou dostanu. Pozitivní afirmace. Ty jsi tady celou dobu, Miluše, ty jsi ani nespala. Wow, respekt. Respektuju ten Sigma grindset. Anyway, já tady měl nějakou práci s hackováním. Co bude nejlepší? Tyjo, k čemu se dostat? Documents.txt. Já nemám koupený žádný klíček, kurňa. No počkej, tady je gamba. Tady je online gamba. Chci dělat online gambu, dáme a pánové, nebo 1121. Já myslím, že je dobrý čas na začít gamblit. Dáme to na červenou. Boom, $40. Tak už se ale zastav. Oh, easy. Takže jsme viděli 80? Asi jo, asi evidentně, dobrý. Sadíme kilo na černou, tečko. Přesně takhle funguje mimochodem gravitace, to je naprosto realistická simulace. Easy money, dobrý, vydělali jsme, jdeme domů. Ty vole, tady si můžeš, tady máš pirátský hry. Wow, jak to funguje. Pastova z dvojka, jde i takhle. Že já ty hry můžu asi nějak rovnou jako nainstalovat. Vybuduj skvělý biznis a buď bohatej hned teď. Klub terapie robotu. Wow, počkej, cože? Za 800 si můžeme koupit jako nějaký další biznis. Místnosti, kde se lidi a roboti můžou bavit. Dobře, tak to založíme rozhodně později, ale vypadá to, že tady fakt je nějaký content v téhle hře. Na to, jak je to jako obecně tak zvláštně zpracovaná hra, tak docela dobrý. Moje banka. Oh, ok. Nickname, já neznám svoje jméno, heslo, škoda. Jo, ale to se bude hodit, když někomu hackneme nějaký soubory, že? My jim můžeme vysát účet. Ok, hele, pojďme nakoupit pár těch klíčů a pojďme si přečíst tady nějaký soubory, co vy na to? Dokument.txt. T-R-P-A-L. Dobré. Co se děje, kámo? Někdo mě ruší? Jsi něco prodal? Já jsem slyšel tady nějaký techtle mechtle. Já jsem byl uprostřed hackování, nekradl tady nikdo nic, že ne, doufám. Mně tak přišlo na účet. Já tady, počkej, já tady mám práci. Oh, kámo, přihlašovací údaje. Robotik 108872, moje banka. Takže, robotik, jak to bylo, 108872. Login. On tam má $251, kámo. Pho, ne, dobře, necháme mu tam dolar. To je zase férový. To je, kámo, podle mě... easy money. Doufám, že to není nemorální nebo tak něco tohle. Možná bychom to měli nějak jako zpátky zakódovat. Jsem soubor, nevím. Každopádně, co jsi tady ještě chtěl, kámo? Přetaktovaný to máš, originální systém, máš operační, dobrý. Nevím sice, jak mi za to teďko zaplatí, ale to už je jako jeho problém. Nesmím zapomenout flešku si vzít. Tak bum, všechno hotovo. Ale on mě nežádal, abych mu nekradl peníze, takže zase jako, víš co, kapeš. Tak tady máš, bum, 970, jsem zvědavý, co dostanu za recenzi, kámo, od tohohle člověka. Už to přišlo? Už to přišli tady recenze? Wow, dal mi dobrou. Našli mi v počítači kávovar a hot dog. Teďko všechno je v pohodě. Dobře, jsem rád, že si rozumíme. Tak, co zvládneme? Tohleto? Chci hrát to pasto vás. Kolik máme peněz? 2500, to zvládneme, kámo. Čus, novíčko. Na co ukazuješ? To jsem já? Ne, tam vzadu to je tajný zboží. Tady něco odsud si vem. Ho, oh, fakt. $110, let's go. OK, kámo, musíme dělat víc tady těch opravářských. Tyhle ty na zlepšování počítačů mě nebaví, protože z toho regenerujeme pořádný prachy. Ale já myslím, že bychom to prostě aby ten počítač rozběhl, mohli vyřešit tak, že mu koupíme tady rámku za 580. A já si myslím, že to by mělo vyřešit jako absolutně všechno. Můžeme koupit ještě jeden disk SSDčku za 500 a kámo, prostě mu to všechno naúčtujeme, ne? Nope. Pál do pichy. Tak hele, já mu přidám extra rámku a extra disk. Já k tomu jako nepřistupuju realisticky, než se chápeme, jo? Já dělám to nejjednodušeji. Tak, jak se nám to, jak tam ten benchmark tečko rozjede? 5500 pade, o můj bože. Já fakt budu muset koupit nový procák, nebo já nevím, co po mně chcete, kámo? No dobrý vědět, že to jako neudělalo moc rozdíl. Má fakt levnou tu základní desku, tak třeba to, ale už do toho investuju teda tak nechutný prachy, kámo. No, přišla mi nová zakázka, jasně, já jich to mám totiž mega málo tady.
Tak, krása. Ale mezi tím tady opravuju další počítače, já tak jako náhodně zkouším, co na nich nefunguje, jo. Třeba tahle paní prostě jí nefungoval počítač, já jsem to mezi tím opravil, aniž bych ho zapojoval. Kamo, tomu vůbec nezvětšilo benchmark score. Jak je to kurňa možný, bro? Já doslova nemám prachy na to vletí objednávat něco lepšího do toho. Doufám, že jsi přišel něco koupit, protože potřebuji peníze. Tenhle disk si kup, prosím, buďte hodný. O, oh, on si ho fakt koupil. Pogrs, tak jo. OK, koupíme mu nejlepší Intel a tady zatraceně dobrou grafiku, kámo. Ale to už je fakt všechno, co do toho počítače investuju, protože už to chci fakt mít z krku, ty kráso. Jestli to teďko nerozběhne ten Cyberpunk, tak já už nevím co. A rovnou tohle dám do prodeje, protože kámo, jsme na tomhle jako dealu, nevím, jestli úplně vydělali. Tak prosím, ukaž mi, že to teďko bude úplně banger. 7050, to je dost, ne? Jupí, úplně přesně. Úplně přesně, kámo. Tak jo, a tak jsem zvědavej, teď to bude ta chvíle pravdy, kolik kurně dostaneme za tohle počítač. 2500, OK. Sorry, já mám hroznou radost toho, to je ta krásná částka, to je 50 litrů, kámo. Já jsem v podstatě udělal nový počítač, jo. A všechny ty staré komponenty můžeme přeprodat, takže nakonec se všechny ty investice vyplatily. Let's go. Tak, týhle paní jenom nefungoval počítač a to si myslím... Jo, to vypadá, že teda grafická karta jí taky nejedne facha, to v pohodě, spravíme. Tak, nová zakázka, samozřejmě, bych se nenudil. A co tady vybíráš, kámo? Nejvíc průměrný zákazník v Chomutově. Tak, její heslo od počítače je Doggy. A hele, má tady něco, banka.txt. Ježišmarja, má to nějaký errory, super. Tady má hromadu zvláštních kódů. A je tady note.txt, tak to musíme to rozběhnout, nebo teda odemknout. Jak najít svoje auto, skvělý, tak to jsem rád, že jsem do tohohle zainvestoval $40. Holka, nebudem se o tom bavit, jo. Tak, všechno hotový, $600. Dobrý, další hotovo. Jeden pay jak fretky, jak mašina, kámo, sám jsem počítač. Co máme za recenze nový? 42, 47. Let's go. Tak, tenhle týpek jde něco nakupovat, perfektní. Dva dokonce. Oh, kámo, moje peníze, OK. Víte co? Já myslím, že přišel čas, dámy a pánové. Tyjo, tohle vypadá, že má spíš nějaký křeče. V pohodě. Vlastně se, proč křičíš? Dobrý, v pohodě všechno. Máme 4000, hele, pojďme, kámo, si pořídit vyhazovače a už nemusíme. Ty krávo, on střílí? Kde seš, kámo? Čekáme, ho máme jako před dveřma? Jo, tady je. Ty vole, on má prostě gunu. What? To je docela vyhrocený. Tak a rovnou si dáme nějaký skill, že jednoduše budeme hledat špatný sektory a instalovat ovladače mnohem rychleji. Let's go. No a jdem si vzít na pakáž tohohle bad boye. Tady máme milion problémů v něm. Tak jdeme přijít na to, co tady bude za problémy. Jo, není tam procesor. Dobře. A chce hrát Moba King, kurňa práce. Třeba na internet s nějakým počítačem, třeba nějaký, co se zapne. Co to, kurňa? OK, chápu, že dostávám jako hodnotu svých peněz u týhletý security. No, nic, ale jsem unavenej, jdu si odpočnout. Dobrá práce, chlape. Hezky, hezky tady pracuješ, jsem na tebe pyšnej. Nevím, jestli mu můžu věřit upřímně, já genu nemám a on jo, takže by si ten můj shop mohl celý klidně vzít, ale... Máme novou fakturu, jasně, za elektřinu, to dává smysl. Každopádně, jo, dáme a pánové. Mám, myslím, že to máme krásně rozběhnutý, teď mám hru uloženou, takže bude ideální moment skončit. Těším se, až vyhaslíme, tyjo, vypadá, že se tady můžeme otevírat i nějaký side businessy, na to se celkem těším. Každopádně pro to novinu to určitě si podívejte za sledování, mějte si krásně, zatím čau.